Přeji vám krásný den. Dneska se nacházíme na Lopeníku nedaleko Uherského Brodu a dneska mám pro vás úplně super tip, jak upravovat RAW fotografie bez použití počítače. Jelikož já jsem si počítač nechal doma, jelikož jsem na dovolené s rodinou a chtěl bych se pochlubit bratrům, jak to tady vypadá úžasně. Tak ale první, než vám ukážu ten tip, tak musíme nějakou fotografii první pořídit. Tak pojďte se mnou. Fotku máme, ale jak ji dostat z tohoto zařízení do tohoto zařízení? Je to docela jednoduché. Tady si zapneme Wi-Fi funkci a tady si nainstalujeme aplikaci, která zesynchronizuje to dvě zařízení. Takže pojďme se na to podívat. Začneme s nastavením ve fotoaparátu. Maškneme menu. Sejdeme dolů k menu nastavení. Pak si jedeme zase úplně dolů a tady zvolíme Wi-Fi, připojení k Wi-Fi, dáme povolit a Wi-Fi je nastavené. Přepneme do mého mobilního telefonu, dáme nastavení, připojení, zvolíme Wi-Fi a vidíte, že se mi to připojuje k mému fotoaparátu Nikon. A nyní se přepneme do aplikace Obchod Play, pokud máte Android. Zvolíme tady VMU Nikon, to je aplikace, která je pro fotoaparáty Nikon. Každý fotoaparát má svou aplikaci, takže si stáhněte tu aplikaci, která je určená pro váš fotoaparát. Já už mám tady tu aplikaci nainstalovanou v mém mobilním telefonu, takže dám už jenom otevřít. Tam vidíte, že tady mám dvě možnosti, buď udělat fotku přímo tady z mobilního telefonu, anebo se podívat na fotografie. My se podíváme na fotografie, opět máme tady dvě možnosti, buď se podíváme na fotografie, které jsou v mobilním telefonu, anebo fotografie, které máme v kameře. Vybereme fotografie, které máme v kameře. A zvolíme tedy tu první fotografii, kterou mám připravenou a dáme stáhnout, neboli download. Opět dáme download, stáhnout a máme tady tři možnosti. Máme tady buď doporučenou velikost, což nechceme, protože nám to mobilní telefon převede do JPEGu a trošku nám zkomprimuje i velikost toho souboru, takže to nechceme. VGA soubor také nechceme, takže zvolíme originál, protože chceme pracovat a editovat s RAWem. Dáme OK a nyní počkáme, až se nám fotografie stáhne do mobilního telefonu. Tak, fotka je stažená, dáme OK a nyní můžeme vypnout jak aplikaci VMU Nikon, tak také můžeme uklidit náš fotoaparát. Nyní se zpátky přepneme do aplikace Obchod Play. Tady napíšeme do vyhledávání Lightroom. A protože já tady tu aplikaci mám už nainstalovanou v mém mobilním telefonu, tak zvolím otevřít. A tady v tomhle programu celá legrace začíná. Dostali jsme se na úvodní stránku aplikace Lightroom, knihovna. Podobně jako u počítače, tak i zde je nutné nahrát z galerie do knihovny Lightroom naše fotografie, které chceme upravovat. Když se podíváme do pravého spodního rohu, tak tam jsou dvě ikony v modrém pozadí. Ta levá ikona ukazuje galerii fotografií, kterou máme v našem mobilu. Ta pravá ikona tak ta nás přepne do fotoaparátu, který je přímo zabudovaný v téhle aplikaci Lightroom. Tím se budeme zabývat někdy příště. Nyní, abychom se dostali k naší fotce, kterou jsme nahráli z fotoaparátu, tak klikneme na ikonu galerie
a vidíme, že se nám tady objevují další fotografie, které mám nahrané v mém mobilu. Fotografie, které chci upravovat, tak jsou v třetím řádku. Vidíte, že jsou to RAW soubory, jsou u nich taková bílá hvězdička v modrém pozadí. To znamená, že jsou ve formátu RAW, který je needitovatelný v aplikaci Lightroom, protože nemám zakoupené premium, ale to vůbec nevadí. I tak vlastně označíme fotku, kterou chceme přidat. V pravém spodním rohu se nám ukáže slovíčko add jako přidat, tak na ní klikneme a počkáme, až se nám to všechno přidá do položky All Photos. Vidíte, že se nám tam přidala fotka, takže klikneme na to All Photos, neboli všechny fotky, a zvolíme fotku, kterou chceme upravovat, kterou jsme si tam nahráli. A teď jsme se dostali do části editace v Mobile Lightroom. Nyní uvidíte, že když kliknu na jakýkoliv spodní nástroj, třeba light neboli světlo, tak se mi ukáže tady to okýnko, které mi říká, že pokud chci upravovat fotku v RAW souboru, tak si musím zakoupit premium. My to ale nechceme, takže co uděláme? V pravém horním rohu jsou tlačítka, na které my klikneme. My klikneme na tlačítko představující sdílení, to je to druhé zprava, a dáme exportovat jako, neboli export as, úplně ta poslední možnost. Zmáčkneme a vidíme, že se nám tady ukázalo, v kterém nastavení to chceme uložit. Já tady místo JPG na to kliknu a zvolím DNG, což je soubor, který v sobě ukládá všechny informace, které má RAW soubor, který vyfotíme v fotoaparátu. A zvolíme fiveku. Vidíme, že se nám to zexportovalo. Dáme OK. Na vrchu, v levém horním rohu, dáme šipku zpět. Dostali jsme se zpátky do knihovny. Otevřeme opět galerii fotografií, tedy levou bílou ikonu v modrém pozadí, kterou máme vpravo dole. Otevře se nám knihovna. V pátém řádku Adobe Lightroom máme fotku, kterou jsme převedli, a označuje nám to taky RAW, akorát tam není ta ikona bílé hvězdičky v modrém pozadí. Když si otevřeme, dáme Add a počkáme, až se nám to nahraje do knihovny. Teď se nám to tam nahrálo, zvolíme All Photos, neboli všechny fotky. A druhá fotografie je ta fotka, kterou chceme upravovat. Zvolíme a vidíte, hned na vrchu máme napsané DNG. A nyní můžeme v klidu upravovat fotografii. Vrátili jsme se zpátky do editoru. Nyní můžeme začít upravovat fotografii. Ve spodní části je lišta, kde jsou různé nástroje na úpravu fotografií. U těch nástrojů, kde je bílá hvězda v modrém pozadí, tak ty nástroje nelze použít, pokud nemáte zakoupené premium. Nelze tedy použít nástroje na lokální úpravy, ani nástroj na klonování nebo na záplatu. A když půjdeme dál, tak nejde použít ani nástroj na úpravu perspektivy. První věc, kterou udělám, tak si zvolím korekci objektivu. Tady odstraním chromatickou aberaci a umožním opravu objektivu. Tady vidíte, že mě to našlo objektiv, který jsem použil. Pak se vrátím zpátky na té liště nástrojů, zvolím jas a budu tady pracovat s kontrasty a se světlem a ze stíny. Zvýším kontrast na 8 bodů, snížím světla dolů, abych dostal více detailů do oblohy, zesvětlím stíny, abych do popředí dostal taky rovněž nějaké detaily. Bílou barvu opět zesvětlím a černou barvu taky zesvětlím, protože to popředí je hodně tmavé. To bylo způsobené tím, že jsem měl korekci expozice do minusových hodnot.
Nyní se přepnu do barvy. Vyvážení bílé dám na zataženo, abych do té oblohy dostal trošku více žluté, aby to bylo zajímavější a takové živé. Zmáčknu mix, abych si tady pohrál s barvami. Zvolím oranžovou a oranžovou dám do minusových hodnot, abych tam dostal trošku nádech červené a zkusím ještě pohrát si ze světlostí. Tak, taky to trošku stmavíme. Přepneme se na žlutou. Opět dáme hue doprava. A světlo žluté barvy dáme spíše doleva. Abychom mu trošku zestmavili a dostali nějakou zajímavou oblohu v pozadí. Přepneme se do zelené. Tu lehce zesvětlíme. Pokud se chceme podívat, jak to vypadalo před úpravou a po částečné úpravě, tak položíme prst na obrázek. Tohle bylo před úpravou a takhle to vypadá po úpravě. S úpravou barvy můžeme být spokojení, dáme hotovo. A nyní se přepneme tady do nástroje efekty. Tady přidáme více zřetelnosti. Většinou dávám 20 bodů. Určitě odstraníme opar. Tady to dáme na 10 bodů, protože čím víc budeme přidávat nebo odstraňovat opar, tím nám to více přidá šumu. A samozřejmě přidáme lehce vinětaci. Potom tu vinětaci můžeme zjemnit nebo zdrsnit. Teď určitě doostříme fotografii. Já většinou dávám nějakých 85 bodů. Detaily dávám na 80 bodů. A určitě maskujeme tak, abychom měli, aby se byly ostré jenom ty části, které chceme, ty hrany, hlavně stromů, těch kopců a tak dál. Takže necháme na 54%. A myslím si, že máme hezky doostřené. Můžeme se podívat. Tím, že jsme poklepali dvakrát na tu obrazovku, tak se nám to vrátilo zpátky. Když poklepeme dvakrát na obrazovku zase znovu, tak se nám to zvětší na 100%. A myslím, že máme fotku upravenou. Takhle to vypadalo předtím a takhle to vypadá po úpravě. Myslím, že to vypadá velice pěkně. Popředí je docela tmavé, protože to není úplně to nejdůležitější, ale jdou tam vidět nějaké detaily. Nejdůležitější jsou vzadu ty dva kopce, kde krásně svítí sluníčko z boku a vzadu nám to dotváří ta obloha lehce, kde nejsou moc velké mraky a trošku opar mezi jednotlivými těmi kopci. Už nám zbývá fotku jen uložit. Zvolíme úplně poslední možnost, uložit jako. Dáme uložit jako JPEG. Zvolíme malou velikost 2048. To je vlastně velikost, kterou můžeme použít na zveřejnění na Facebooku. Tady mačkneme na šipku více možností. A tady můžeme dole změnit název fotografie. Tak, když máme hotovo, tak už stačí se tady vrátit šipkou zpátky. A tady na vrchu je taková fajfka, kterou když zmáčkneme, tak se nám to uloží. Dáme OK a fotka je uložena. Mám pro vás připravenou další fotografii, kterou si můžete stáhnout úplně zdarma v plném rozlišení. Stačí, když kliknete tady na odkaz dole v popisu videa a fotka může být vaše.
Můžete zvolit jakoukoliv částku, pokud mě budete chtít podpořit. Mockrát vám děkuji. Fotografii mám upravenou, můžu s ní být spokojený, nebylo to zas tak těžké. Teď už jediné, co mi zbývá, nahrát to na nějakou sociální síť a poslat to bratrům, ať se podívají, jaké jsem našel místo k focení. A určitě na podzim bych chtěl, aby jsme se tady vrátili společně a vyfotili to, protože tady to je velice pěkné. Máme zase další lokalitu, kterou můžeme vyfotit. Já doufám, ale že pro vás bylo tady to video užitečné, že můžeme upravovat fotografie i v mobilu v takovém silném nástroji, jako je Lightroom Mobile. Je to zdarma a můžeme upravovat hlavně RAW soubor. Takže doufám, že to bylo pro vás inspirativní, ale pro dnešek už se s vámi musím rozloučit. Mějte se moc pěkně a já se na vás zase budu těšit někdy příště. Čau!